Koncem září se v pražském veletržním areálu v Letňanech konal nejnavštěvovanější stavební veletrh v České republice For Arch. Na ploše více než 18 000 metrů čtverečních vystavovalo přes 800 českých a zahraničních vystavovatelů. Návštěvnost překročila 70 000 odborných i laických návštěvníků. Již tradičním vrcholem veletrhu For Arch se stalo slavnostní předávání prestižních ocenění Grand Prix v Národním domě na Vinohradech. Takže mi dovolte, dámy a pánové, abych vás tímto velmi oficiálně, ale zároveň velmi přátelsky jménem pořádající společnosti ABF přivítal tady na slavnostním gala večeru u příležitosti konání 24. ročníku stavebního veletrhu For Arch a také souběžně konaných veletrhů For Therm, For Wood, bazény, sauny and spa a For Waste. Jenom pro za svůj výrobek získala toto prestižní ocenění společnost Viadrus. Děkuji za poslední ocenění a budeme se snažit, aby jsme získali na příštím veletrhu zase nějaké nové. Akciová společnost Viadrus patří mezi významné, ryze české výrobce topenářské techniky s tradicí více než 125 let. Získali jsme cenu Grand Prix za nástěnný kondenzační kotel Naos, který vidíte za náma. Je to cena za design, protože tento kotel jsme, řekněme, připravili trošičku netradičním designu, protože kondenzačních kotlů je na trhu přehršel, takže jsme přišli na tento trh trošičku netradičním designem. Na letošní For Arch, kromě standardních kotlů, které máme v naší nabídce, jsme si přivezli i automatický kotel Hercules Duo, který splňuje emisní třídy 3, které budou platit od 1.1.2014 v České republice. Tento kotel je určen pro spalování hnědého, černého uhlí a samozřejmě i pelet. Gratulujeme společnosti Viadrus k zisku prestižního ocenění Grand Prix a přejeme mnoho obchodních úspěchů.